Ztrátou 13 sekundy na bronz. Teď Ester Ledecká s vítězstvím a jedním druhým místem z minulého víkendu ve sjezdu. Tentokrát ji sledujeme v superobřím slalomu. A musí použít veškerou svou sílu, veškerou agresi, to Ester umí. Ona je silová závodnice. Ona umí ty extrémy. Jezdí takovou mužskou technikou, mužskou stopou, takže dneska by jí to tady mohlo vyhovovat. Super obřím slalomu. Dosud jedinkrát na pódiu a hned se jednalo o vítězství 20. prosince 2020 ve francouzském Val d'Isère. Ester Ledecká ztrácí 75 sekundy na Vorleovou. Je vidět, že i ona zvolila opatrnost v kritické pasáži. Taky si myslím, že je tam dnes větší respekt, možná taky samozřejmě potom, když dojede z 5 závodnic pouze jedna, tak to v hlavě dělá trochu pasekou a ne každý se s tím umí vyrovnat, hlavně když vám zbývá do startu pár minut. Dneska se zdá, že Ester jede spíše na jistotu a s respektem, aby opravdu tam nedošlo k nějakému pádu. A uvidíme, zdali teď pustí fantazii a především svou rychlost, ne? Zaostává už o 2 sekundy a 8 setin. A už se blíží do cílového prostoru. Vidíte srovnání s Tessou Vorleovou, Ester Ledecká. A její ztráta téměř 3 sekundy na Vorleovou v cíli. Ester jako druhá z dosavadních 6 závodnic dokončila tenhle super obří slalom, ale z reakce Ester v cíli lze odečíst, že rozhodně není spokojená. Musíme opět zopakovat, jak moc dneska super obří slalom je náročný, to je extrém, myslím si, že závodnice budou hodně nespokojené.